Tak, zdravím všechny. Dneska tady máme tak jen tak lehce Stumble Guys na kanál Let's Play 2 Mickey Boss. A dlouho jsem to nehrál, je to vidět. Teď vím, že máme free věc, pokud ji neobrali, ano. Krátký videjko. A zkusíme si zatočit, co mi padne. Tak, uvidíme. Tak, tohle video. Prosím. Kámo, tam je nějaká speciální jíta. Co to je, lidi? Co to je? Co to je? Já jsem tady nebyl 2 týdny, ono se to změnilo. Já jsem tady nebyl týden a ono se to pak změnilo. Kámo, co to je? Nějaký Stumble Up. Jo, není to jak dřív. To je zase mé starý videa, jak to tady vůbec nebylo. Já to stříhnu, aby jsme to viděli hned. Tak. Co nám padne? Kdyby nám to padlo, kámo, já bych úplně nemohl. Já bych byl úplně... No tak jsem úplně v pytli, kámo. No, nebyly doby, když jsem byl rád. Tak. Tohle bylo jen tak přivítání do Let's Play 2 Mickey. Je tam Mickey Boss a je tam jenom Mickey. Tohle je můj jiný účet. To není ten účet, na kterém mám 94 výher. Jo, bohužel. Ale to je něco hrál jsem dřív, to je můj starý. Výher jsem tam nedával. Řekl, přiznám. Halloween token. Už to nejsou ani Halloween tokeny. Já nevím, kam jsem to tak nečetl, tak já to zkusím. Pum. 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 Aha. No tak na to kažu. Tak lidi.